Zdarec lidi, já vás vítám u další části zéry Alien Colonia Marines. Pokračujeme víceméně o pár kroků tam, kde jsme skončili, ale... Teď nám tu tady běhá jeden silnější alien. Prdele. On nás teď takhle vždycky naskáče. A ubere nám dost životu. Tě vidím, ty svině. Ještě by to měl být jeden. Já budu muset, já nechci přijít ještě o veškerý své zdraví, protože on by mě, vím, že už zabil na jednu ránu, respektive na ten jeden skok. A já prd vidím prostě. Jak se to tady rozlíhá, tak já vůbec nevím, kde je. Tam seš, ty bestie. Tak to by bylo. Fuj, tady byl. Tuhle misi nenávidím. Trošku to spojil, no a tady bude ta mise s tím, že... budeme se muset plížit bez zbraní a bez všeho těma kanálama, kde jich bude strašně moc, což vůbec není příjemný. Když to fakt hrajete někdy po tmě nebo to, tak a hlavně poprvý, tak je to celkem záživný. To vám musím povědět. Tak víceméně jediná zbraň, co mám ještě tak plnou, stejně to ztratíme, ale teďka ještě munici budu potřebovat. Takže... To se bude hodit. Co tady? Tady nic, to nevadí. Budu řezat asi, co? Jako vždycky. Ty vole, já už vím, co mě čeká, mě se tam vůbec nechce prostě, to je úplně strašně deprimující mapa. Deprimující. Vás to vyleká celkem, oh shit. No, teď jsme potkali, myslím, to Pretoriana, nebo já nevím, jak se tomu tady říká, ale ve dvojce to byl Pretorian. Teď jsme dostali vlastně, nebo dostali, teďka nás vlastně přišpendil k té zdi, naštěstí. Snad u sebe nemám, v sobě nemáme žádnýho brouka. Teda brouka, Fejzagra, že na nás žádný neskočil. Vypadá to, že jsme tady čerstvě přilepení, jinak kdyby to bylo už zatuhlý, tak jste viděli, že spousta těch mariňáků se z toho nedostala. Máme simply úkol escape. To máš blbý, kamarád. Ještě nejsem mrtvý, ještě ne.
Já teďka ani nemluvím, protože prostě tady to je těžce vo hubu. Do prdele. Doufám, že jste se lekli. Já se leknu, i když to hraju po druhý. Já budu tak hodnej a připravím vás ještě na jeden jumpscare. Teď si přesně nepamatuju, kde. A vyřeš, že tady někde. Ty vole, to je prostě... Ale on je možná slepej. Jinak kdyby nebyl, tak jsme už asi mrtví. Snad tady už další nebude, nebo já si to aspoň nepamatuju. Já tu misi tak nenávidím, to je... Nejhorší, co ve hře může udělat, to stejně jak udělají v Dead Space jedničce, nebo takhle. Prostě dát tam něco, co nemůžete zabít, takže musíte prostě utíkat od toho. Do hajzlu. No by mě zajímalo, ten by se tam protáhl úplně v pohodě. Fuj, no baterku radši vypneme. To nevypadá moc dobře. V téhle misi mu nebude asi moc zajímavý komentář z mé strany, protože tohle je těžce na hovno mise. A já to tady budu muset stříhnout, nebo kašlo na to. Ano, to počká. Já nevím, teďka mám mít, já nemám vůbec nic. Kudy mám mít, sakra, už si to nepamatuju. Jo, tady. Jsem blbý jak. O'Neill, there's all these husks in the sewer. What kind of bugs are these? Damn it. He ran into those. There are some still alive down there. So move slowly, Winter. Near as I can tell, they're attracted to sound. If one gets close, stand perfectly still until it goes away. Tady jsme v té kanalizaci, jak jsem říkal. Těžce v prdeli. Já bych na to neměl nervy. To máte to stejné, jak když na vás má útočit žralok. Tak máte být. Plavat jakože normálně a on poslední, myslím, 3 metry před vama, nebo to. Zavře oči a jde na, kdyby na slepo, tak prostě musíte se mu vyhnout jenom jakože prostě takhle, že jo. Ale kdo by to prostě vydržel celou dobu být klidnej. Nepříjemný tady tohle. Oni jsou někteří živí, že? A vy nevíte, který. Protože oni takhle třeba spijou. No takhle asi ne, ale... A do hajzlu. Ještě si jsou slepí. Vnímají jenom hluk. Takže... Když já to tady hezky pomaličku obejdu, tak bych měl být v pohodě. Jsem při dřepu, že jo. To je vždycky se to hodí, protože děláte menší hluk, nebo aspoň hry jsou tak nastavený. Shit. Jseš ale škaredý.
vrátit. On se teleportoval. LOL. On si slyšel tady nějakou tu pipu nebo něco, co to tady vytrysklo ten. Oni se rozsvítí, jo, když nevím proč, asi aby je. On viděl ostatní asi těžko, když je tady tma nebo to a oni jsou slepí. Tak, kamaráde, jsi měš tam. Každý si půjde svou cestou, OK. Tak, to by bylo. Máme checkpoint aspoň, já vůbec nemám ponětí o tom, jak dlouho nahrávám. Čaj, vydržel, kdo by to z vás vydržel, ruce hore. Já bych se posral, já bych to vydržel, možná, ale tak, že bych buď to omdlel, ale to bych se pohnul, takže by mě to bylo stejně jedno. A posral bych se, takže by to byl taky pohyb, což by bylo taky pěkně v prdeli, takže. Oni někteří takhle spijou a vy nevíte, když se proberou, a když do nich drcnete, tak je jasný, že. Víte, co já jsem prvně dělal, to vám prozradím, že jsem povolil tady tohle, což mám udělat. A utíkal jsem zrovna tam, protože jsem myslel, že oni semka půjdou, že jo, jakmile to prostě spustím. No a naběhl jsem tam do toho generátoru a úplně jsem se rozplesknul. Oni tam začnou za chvilu nabíhat. Snad. Vidíte a... Damn, man! You didn't tell me those guys exploded! They exploded? Yeah, it's not good. They were like, oh, what's that noise? And then they fucking exploded! Coming to you. Jo, teď si stěžujeme, že nám neřekl, že oni vybuchou. Oni vybuchou jenom při nějakým... Já nevím teďka, jestli je to... hluku snad? Nebo tam je ten prostě nějaký generátor u tepla nebo to a prostě oni vybouchli. Ale... Teďka já si nejsem jistý, neuložit se to nedá, už jsem si to chtěl uložit. Na nej monotury by se to mělo teoreticky dát prolít. Hlavně pomalu. Ty vole, ty jestli se probereš, tak já ti nalískám. Sorry, jako dalo by se to projít o něco rychleji, ale já jsem těžce na nervy z toho, protože nic nevidím. Snažím se to projít. Tak nějak bez toho, abych umřel. No nic. Tady, nebo ne, vlastně ještě. Jo, já mám tady, jasný, já jsem to, to se musím omluvit, u čtvrtýho dílu nahrávání trošku bylo vadnější, tak mi obraz se strašně sekal, takže já to zkusím spravit a pokud to nespravím, tak hold přijdete o 30 minutek, což myslím, že většině z vás vadit nebude. A já musím tady po schodech, že ano. No a takže jsem se zpátky vrátil na svůj nahrávací program. A tam mám aj ukázaný, kolik minut nahrávám. A do prčic. Oni zde chodí dva. A vidím úplně... Prd, já do nich prostě úplně narazím, já už to vidím.
pomalu, pomalu zatáhnout a zůstat. Ani se nehnu. Ani se nehnu. Já jsem se pohnul. Aspoň, že oni nalítávajou. Fuj, do toho generátoru. Nebo co to sakra je za mašinu. Bych řekl, že už bychom měli být čistí, ale já prostě... Jediný, co mám tady, find a way o... jak si mám odsud dostat, ale cestu mi to neukáže, takže... To těžce na prd. Ale pak tady bude jeden ten pretoriál, mě fakt bude mě honit. A... Hlavně, že řezačku máme furt u sebe. A já si teďka nepamatuju. Kde to bylo tak, že já musím někudma normálně vlíst, jinak spadnu dolů mezi dva. A pak to bude těžce v prdeli. Bych řekl, že to je tady zrovna. Jo, to je tady. Se mám dostat tam. Ale já slítnu dolů, jakmile... Tam budu chtít vlíst, ale já se tam minutma asi nedostanu. Ne, prd. Prdlajs, já tady musím skočit. A mně se to minule nějak nepovedlo. Což je trošičku... špatný. Ou, to jsem nechtěl. No tak oni jsou stejně slepí, ale... se rozběhnu a skočím. Běhám shiftem. Jo. Shit, shit, shit. Klidu, hoši, klidu. A do prdele. Já to nebyl. Já to nebyl. Nečum tak na mě, já jsem to fakt nebyl. Já jsem ti nesnědl to jídlo. Fakt jsem ti ho nesnědl. A už bys mohl jít jako pryč, už ti to trvá tak nějak dlouho, doufám, že ses nebugl. Jestli jo, tak je to těžce v prdili. No nekoukej na mě tak. Ty vole, jestli se bugl, tak já se odsud nedostanu. To je těžce v prdeli, já jsem měl asi skočit někudma jinam, co? On se fakt bugnul. Seš slepej? Máš pěkně hnusnou držku. On se bugnul, on by měl jít pryč. Nekoukej na mě. Já nevím, jak se dostanu k tomu generátoru. Pomaličku od tebe. Ne, on se nebugnul, já už si asi víceméně vzpomínám, tenhle na vás bude. Zajímavý, že na vás furt čumí, ale nikam nejde prostě, to je. Aha, já už vím, já se odsud nedostanu. Protože tam to přeskočit nedá, ať sebe víc skočíte líp, tak tam se prostě nedostanete. Nebo já jsem teda možná skočil blbě. Ale... Tady musíte začít řezat ty dveře. I když se to zdá jako blbost. Tak prostě musíte. A tady rychle pak musíte jít za ním.
se mám, pičo, pohnout, vole. Ty vole, no. To vole, to posral. To už měli, oni když zdechnou, tak asi, nebo já jsem měl zůstat nehnutý, ale tak, nevím. Ale tak tady už, tady je checkpoint, takže ono je to fuk, že jo, ale on měl střílet už dřív, o hodně dřív, no ale tak, no aspoň, že jsme v checkpointu tady. Tady to bude taky zábava. Nechci zase dům. Ten žije, to úplně vidím. Já se musím tam dostat, tam jsou schody. Tak ne, tak jsem se feknul. A už si to taky nepamatuju. Aha. Tady to nevede. Ale nefíkl jsem se, on fakt žije. Jo, moje paměť není ještě tak. Aha. No teďka jak, když on je tam. On se taky pohnul. Tebe. Žádný zvuky. Kam teď? No sem ne, tady se to otvírá, zavírá. Takže že musím sem nahoru. Tady bude taky jeden. Ticho, kamaráde. Momentíček, dvě vteřinky. Tak, to by bylo. Jsem si musel něco, ale ty už jsi zpátky, kamarád. No to já nechcu. Běž pryč. To je smutný, že kulháš, ale... A do prdele. A půjdu radši za ním, protože... Ne, tak... Ty vole. A rychle pryč odsaď, ty vole. A jo, se vrátil tam tenčka. Takže si budeme muset pohnout za těma dveřmama, myslím snad. Tady to bude, já se fakt omlouvám, že nebyl žádný komentář tady, ale prostě... Tohle je strašný svinstvo. A já teď nevím, kam běžet, jestli doleva nebo doprava, jestli se blbě rozhodnout, tak... On za mnou poběží. No on za mnou poběží stejně, ale... Už za mnou je. Dělej, zavři ty dveře. Ečko, pičo. Dělej. Pohni. Otevři se, dělej. Kam teď? Dělej. To je, vole. Nebudu se ani otáčet. Nebo mám se otočit, já se jenom otočím, abyste viděli, co na vás běží. Takhle jste si mohli myslet, že mě zabilo něco jiného. Ale ty vole, hej, já být v té jeho kůži, tak mě jebne. Ono, když tam takhle pohodě půjdete, tak jakože nic, jo, ale jakmile prostě šáhnete na ty futra, tak ani když se schováte tady za ty
Takže když se schováte sem, tak to je jasný, že vás vidí, vole. Jo, já musím zavřít jasný všechny dvrata, ne jenom ty první. Proto mě vlastně chytil, no. No tak vidíte, co po vás běží, asi taková velká mrcha, já nevím, jestli je to, matka to určitě není, ta by se sem nevešla. Ale... Dělej. Tak tyhle asi nepůjdou pak zavřít, na to kašlu. Nebo vlastně já budu muset, že? Ne, tak tyhle. No už jdu, vole, to mi neříkej dvakrát. No a myslím, že pro tohle už od ní máme pokoj, tady máme všechny své věci. Což se hodí. Ach, ty vole, tuhle místo tak nenávidím. No to není nic moc hroznýho, ale prostě... Než si to vyzkoušíte, tak vám to tak nepřijde. Kdy teď? Tudy jo, tak mě veď. Ty vole, moje muška, oni kličkujou, to neplatí. Jak skáče, vole, takhle neskáče ani králík, vole. O, triple kill! Běž pryč? Ne, neskákej na mě. Počkej, já se mám pohnout asi, že? Jinak se zde budou spavnout do nekonečna. Ne. Jdi pryč. No, můžete otevřít, už jsme tady. Holka, ty bys si měla pohnout, no a tak ty stejně umřeš, takže... Tobě už nic nepomůže. Jasný, že nikoho nenecháváme pozadu. Pravidlo taky nepsaný, že když se někdo ztratí, tak určitě, i kdyby měl být za... skládaný, ale je nemá, tak se všetci pro něj vrátí. To je samozřejmě, já bych to taky určitě udělal. Ono to skáče, i když je to mrtvý. Tak, pojď, holka. Ne, to jsi myslela špatně, že bychom tě zde nechali. Jele, zpátky na nohy a jdeme. Oh shit. Tak pryč. Ne. Jsem myslel, že mi zebere na to komboty většinu těch životů. Jak oni to dělají rádi. Užijem brokovnicu, protože pak už ji moc ne, nebo užiju, ale to budu střílet něčím jiným. Kudy teď? Jo, jsem, že? Jasný. Tak to by bylo. Brokovnicu budeme muset vyměnit, už nemáme municu. Tebe chci. A už ani nestíhám číst titulky, omlouvám se, ale tenhle pár jsem umřel zatím jednou, takže bych tam měl stříhnout co nejdřív. Takže já se na to tak soustředuju, že... No, tak překročili jsme 30. minutu, takže... Jež
ještě. Ještě počka. Ještě tak minutku dvě. Do nějakého checkpointu. A tam to zapíchneme. Potom všetci střílíte. Pušuj. Oh shit, oh shit. Ne, granát jsem nechtěl. Ty vole, zahoď ty granáty. Ty vole, toho jsem se lekl. Jsem myslel, že oni půjdou teďka jenom z tamté strany. To jsou takoví parchanti. A do prdele. Kam se mám schovat, já už jsem to zapomněl. Jo, on vlastně po nás nepůjde naštěstí. Tak to bylo hodně těsný. Máme tady checkpoint, takže abych to nemusel protahovat. Takže tohle byla pátý part, respektive čtvrtý, já to asi tamten přemažu, možná to někdy, nebo nahradím to asi, ale zase tak tu celou misi se mi nechce dělat znova nebo to. Nicméně, já se s vámi pro tento part loučím a u dalšího videa nebo u jinačího let's playe se na vás budu těšit. Mějte se a hodně štěstí při všem, co děláte.